Znáte to, než si to uvědomíte, že něco není v pořádku, je už pozdě. Malý kapající kohoutek, to ještě jde, ale pak přijde zima a s ní zamrzlá voda, trubky praskají a malé nehody se stávají obří malér. A přesně v tu chvíli si říkáte stejně jako tihle dva gentlemani. No tak to jsme v prdeli. Takže takhle to vypadalo. Klasická česká izolační metoda. Kus hadru přehozený přes díru. Což, jak asi chápete, v mrazech moc parády nenadělá. A když jsem nakoukl dovnitř, našel jsem tuhle hromadu geniality. Polystyren sice jo, ale jen tak ledable vhozený dovnitř. To je jako kdybyste chtěli topit s otevřeným oknem. Takže první úkol byl jasný. Tuhle izolaci vyndat a udělat to pořádně. Vyhodit všechno ven, aby bylo místo pro skutečnou práci. No a teď to nejdůležitější. Dostat se tam. Jako Helena Růžičková kdysi řekla, prd tlustej, ale hodnej. Co tlustej, ale hodnej. Tak jsme dole, jsme čistí. Všechny staré hadry a binec jsou pryč. Teď už to vypadá jako slušný pracovní prostor a já můžu začít pořádně izolovat. Na co vlastně vyhazovat dobrý materiál? Tyhle porystové bloky sice byly naházené ledavile, ale ten materiál je pořád dobrý. Takže je pečlivě uspořádám a vtěsním do všech stěn. Chceme vytvořit izolační sendvič. Co největší vrstvu vzduchu a polystyrenu mezi trubky a s chladnou zemí. Základem je, aby ta izolace držela na místě a nevznikaly žádné tepelné mosty. To je to, co nás na jaře zachrání před potopou. A to je ono. Teď to má hlavu a patu. Všechny stěny jsou izolované, trubka chráněná. Takže kutilská část začíná. Měření a rýsování. Náš poklop není jen kus dřeva. Bude to masivní izolovaný sendvič z trávů, desky a polystyrenu, takže každý kousek musí být přesný. Jako první zaměřím trámy na kostru. Ty musí sedět uvnitř šachty, takže přesnost je klíčová. Raději měřit 3krát a řezat jednou. Jsou to nosné prvky. Musí mít správnou délku pro čtvercový rám.
Máme téměř narysováno. Teď už jen spustit cirkulárku a připravit jednotlivé díly k finální montáži. Stejně to dělám přímo řezkou. Je to rebel! Takže teď přijde ta hlučná, ale uspokojující část. Opět řezání. Musíme ty nařezané délky dostat do dokonalého stavu. Kostra po klopu nesnese žádnou nepřítomnost. Jinak to bude vypadat jako dílo po hodině tělocviku. A jdeme to zkusit pokládat. Je to jako taková drahá dřevěná stavnice pro dospělé. Snažil jsem se, aby to sedlo přesně, protože nechci, aby mi z toho nakonec vyšlo jen ptačí krmítko. Vždyť je to jen krmítko. Ale z Ikej. Zlomené končetiny, út zaseklý v šuplíku, no viděl jsem strašný věci. Přináším na horní víko plovoucí podlahu, která opravdu při povodních plavala. A jdeme opět do klepání, vrtání, šroubování.
Vrtálník téměř u konce, teď už jenom nařezat plovoucí podlahu. Docela mu to s tím nožem jde. Takže máme kostru, máme záklop, ale co je to za poklop? Bez pořádné izolace. To je jako auto bez motoru. A tady přichází na scénu můj nejlepší kámoš do zimy, polystyrén. Musí sedět přesně, žádné mezery, žádné škvíry. Kudy by se plížil chlad? Kdybychom to odměřil blbě, byla by to jen dekorace a ne izolace. A kdo by chtěl dekoraci, když má venku -10, že jo? Jelikož nemám speciální pilu na polystyren, jdu na to klasickou pilkou na dřevo. Není to sice úplně ideální, dělá to trochu binec, ale s trochou šikovností a dostatkem odvolání se s tím poprat jde. Jen musím smířit s tím, že budu vypadat jako Mikuláš po nepovedeném sněhovém večírku. A teď nejdůležitější, usadit ho tam. Všechny kousky musí zapadnout jako pucle. Tady se ukáže, jestli bylo to měření a řezání k něčemu. Cílem je vytvořit dokonalý izolační sendvič, který nedá zimě šanci. A jak se tak s tím pachtím, nemůžu si nespomenout, jak občas věci prostě uvolní. Lidi, myslím, že by... Jo, praskla mi voda. A takhle nějak se občas, i když nečekaně, všechno to teplo v pohodlí vylije ven, když je to nejméně potřeba. Poklop je hotový, masivní izolovaný sendvič. Ale jak ho zajistit, aby v rámu šachty dokonale držel, netancoval a neprotékal kolem něj?
Musím z boku navrtat distanční dřevěné klínky. Sedí, je to tam. Vodovodní přípojka je chráněna, izolovaná a připravená na jakoukoliv zimu. Celá ta kutilská agonie stále za ten pocit. Tohle už mi v zimě nepraskne.